Já zkusím třeba na poslední minutu pušnout. Poslední 2, aby to stihl. My na poslední, Ticho. já na poslední. Tady skáče jak? Já na poslední 2 minuty budu otevřít D2. Už ty zas čekuje, jak jo, tak pojď změň pozici. Jdou mi. Misklик, kurva. On to otevřel? Jo. Takže se posral. Měním spadl. Budu to otevřít. Jo, ticho, on tam je má. Ty jsi to otevíral? Má? A tady je otevřená D2. Jdeme. Oba. Máme tě tam jít? Má. Jednoho zabil. Zabil. Jdu ti tam rychle. Nemusíš. Nima nezabil, oba No, dva. budeme čálové dva. Tak, my